Dobrý den, jmenuji se Jennifer a snažím se učit česky. Když jsem byla mladá a žila jsem v Kalifornii, moje maminka pekla hodně močníků a dortů a muffinů. Chybí mi to. Její specialita byl pound cake. Je to jednoduchý dort, ale trošku suché. Dává se na to zmrzlinu. Má vanilkový sirup a francouzský likér, jmenuje se Grand Marnier. Dávala na stojan na dort v kuchyni a po škole jsme jedli. Dort nepřežil ani jeden den, protože sestry a bratři a já jsme jedli hodně rychle. Moje rodina je tak velká. Bylo nás 7 dětí. Nejoblíbenější močník v Americe je sušenky s umlouky čokolády. Říká se, že ty sušenky jsou as American as apple pie. Tak dobře, jablečný koláč je oblíbenější močník v Americe. Ale dneska budeme péct sušenky s umlouky čokolády. Ráda je peču, protože těsto je lahodné, ale musíte jíst těsto tajně, když vás nikdo nevidí. Recept je jednoduchý. Nepotřebujete žádné speciální dovednosti. Nejdřív předehřejeme troubu na 120 stupňů. Teď potřebujeme ulomky čokolády. Čokoláda od Nestlé je nejlepší. Můžete ji koupit v Candy Store na Vinohradech, myslím, a taky v Marks & Spencer, ale nevím, přinesla jsem ji z Ameriky. V Americe má každá správná babička ve spíži ulomky čokolády. Potřebujeme 130 gramů ulomky čokolády. Je jeden balíček. Ale jestli chcete, můžete použít 70% Lindt čokoládu a rozlamat na kousky. Potřebujeme 300 gramů hladké mouky, 1 lžičku prášku do pečiva, 1 lžičku soli, 450 gramů měkkého másla, 170 gramů bílého cukru a 170 gramů hnědého cukru. 1 lžici vanilkový sirup. Můžete ho koupit v Marks & Spencer. Potřebujeme 2 vajíčka a nakonec 100 gramů vlašských ořechů. Nepotřebujete, ale podle ty chuti. Do mísy dejte mokré ingredience. Máslo, vajíčka a vanilkový sirup. A taky bílý cukr a hnědý cukr. Dobře přomíchejte. Do jiné mise dejte suché ingredience. Hejte suché a mokré ingredience dohromady. Přidejte čokoládu a ořechy. Tak, teď to musíte ochutnat. Je to velmi důležité, ale dejte si pozor, aby vás nikdo nevidí. Je to vynikající. Ale je to výzva, protože chci jíst všechno. Dejte lžici těsto na pečený papír. Pečte
každé 10 minut. Vypadají, jako by byly nedokonalé, ale to nevadí. Budou mít takovou švíkající texturu. Musíte udělat pokušení je jíst. Počkejte 10 minut. Musí sladovat, vychladnout. Musí vychladnout. Je to americká specialita. A jednoduchá. Pokud vás zajímá pečení v angličtinu, podívejte se na další video. Budu zkoušet péct české speciality, ale v angličtinu. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte mi like. Tak jo, uvidíme příští týden. Ahoj.